Kamera jede. Tak, tu je Klárka. Klary, co to fajného papkoš? Co to máš dobrého? Perníka. Perníka, jo? A kdo to upek, ten perníček, Kláry? Kdo to upěk? Od koho to máš? Kdo to přines, ten perníček? Babina. Babina, jo? David, ty co tam uvidíš na polu? No, já když jsem s Milanem na boba, strašně mi to jevalo, protože se celé zvedali na ten boba. No a vyšel všecko. A my robili závody, že? Já, a že byl rychleji na dole. Já jsem skoro zlomal kost. To se nesmí, Klárunko. Počkej, sluníčko malé moje. Tam na dál tohle. Kali, co tam máš na tím? Ukožeš do kamery, až to na to jo. Je to možné, jo? To... Jak se nazýváš? Jak se nazýváš? Jasně. A kaj jsi buvadišo? Na polu? Jste byli? A byl tam sněh? Já. Sněžík tam byl, že jo? Klary, a co robil Davidek na polu? Davidek teď. Jezdil? Já. Na čím? Našek. Na bobách, že? Já byl pak. Na bobách. A Klárka co robila, když šel na polu? Jak skočil. Skočil? Jak skočil. Jako cud, jo? Klary, tak. A David? Tu je David, který chodí do první třídy, že? David, které umíš písmenek? Pověz mi, které umíš. Umíš písmeno A? Já. Fakt? Tak to ještě jsou už daleko. A které ještě? Od začátku O, S, B, Aha. U, N, počkej, O, S, B, U, A, L, M, A, M, A, N, P, E, a až potom je I, potom je P, jako prošlo. Jasně. David, ještě jenom odpověď na otázku, co bylo pierwší? Kurčok nebo vajco? Kurčok. A čemu se myslíš? Z čeho byl kurčok? Z vajca, ní? Já, No tak co bylo pierwší? tak vajco. Na kdo si to vajco? Kura. Tak co bylo pierwší, kura nebo vajco? Vajco. Kura. Vajco. Zmatli mi ho. Tak to je klasická otázka. Klary, ty to umíš hrát? Víš, jak se to hraje? Já? Víš, jak se to hraje? Za 5 korun? Tak Klárka a Davidek s Kladem hlavolám. Kaka, omí. Umí, jo? Počkej, Kladínku. Spolu můžete, no. Ne, Kladínku, to tam ne. Počkej. Tak to je náročné. Musíš hodně přemýšlet. Aha. Tak. Ještě toto. To je docela to náročné, ale kapky se musím sem tam podívat. Jsem tam.
Vždycky se to tu poprvé, protože Ty, neumím to. Ale to je dobré. Tady, tu je. Tam je. Aha. Tam je. Klary, dobré, bravo. Klary, ne, neskokejte, vysoko, Klary. To je vysoko. A chytej muche. Co to stavíte? Ukož buka, no, kotrmelec ukož. Pěkně. A ještě kunum. Klary, ještě kunum, zrób kotrmelec, no. Natočíme to, no. David, jít na bok. Pusím tam. Pusí tam, no, pusí tam. Nie, dovej tam nogę. Bo se ublíží, jako víš.